Jana Jedelská začala po vysoké škole pracovat jako personální manažerka. Kvůli dlouhému dojíždění se ale rozhodla z práce odejít a absolvovala kurz Digitální akademie, díky kterému se uplatnila jako datová analytička. Absolvovat kurz v oblasti IT jsem se rozhodla kvůli tomu, že mě to zajímalo. Manžel je ajťák, tak mi řekl, že něco takového existuje. Říkala jsem si, zkusím, co ty lidi dělají vlastně, zjistím o tom něco málo. A bylo to zajímavé. Zastupitelé Brna schválili neziskové organizaci Čekýtas, která se vzdělávání žen v oblasti IT věnuje, dotaci ve výši přes 800 tisíc korun, která bude využita na rekvalifikační kurzy nebo dětský IT tábor. My se snažíme budovat digitální ekonomiku, ale vzhledem k tomu, že naše populace je omezená, tak jediný dosud nevytěžený rezervoár talentů a kapacit je právě mezi ženami. Na ty bychom se měli soustředit. Stejně jako paní Jana se do podobných kurzů zapojilo mnoho dalších žen. Organizace Čekýtas tak funguje aktivitou už od roku 2014, takže těch žen, dívek a dětí tak už bylo vlastně desítky tisíc. A jenom v uplynulém roce tak to bylo 8 tisíc žen na vlastně klasických prezenčních kurzech a plus 7 tisíc dalších, které absolvovaly různé formy tutoriálu. Jana Jedelská spojila dvě své vášně, personalistiku a IT. Nyní pracuje jako personální manažerka v IT společnosti a jak sama upozorňuje, i v jejich firmě pracuje v IT pozicích několik žen, které prošly rekvalifikačními kurzy neziskové organizace. Prostisk TV, Lucie Jankovská a Eliška Půhoná.